Dobré. Beru přeď, tomu co děláme. Milan, beru přeď. Lidský straně máme Ondru Lišku! Tak to! Ondro, daj do toho všechno! Prosíte, jak se to nemělo neznám? Ondro Liška! Na lidský straně do toho naprosto všechno! A moment! Máme tady Milana Beroše! Z kontinentu do týmu! Milane, tak to! Uděláš pěkné jméno svému týmu! Milan říká, to se ví, Milan povídá, dá do toho naprosto všechno, zatáhne za plyn, je to Milan Beroš! Milan nezatáhne za plyn! Je to Milan Beroš! Je to Milan Beroš! Vaši, to jste postrali vy, vole, protože jste měli začít na sebe.